Servus. A vítejte. Máme dohráno a tohle je jenom takový epilog, protože poslední epizoda byla na konci plná videí, takže jsem si řekl, že epilog ještě dáme jako extra epizodu, respektive hodnocení a nějaký plány do budoucna, ale když už teda jsem tady, abych jenom nemluvil, tak si dáme například ty elektrický motokáry, co to bude. Jestli teda nepojedu nějakých 400 zase kilometrů, tak bych mohl zkusit závody elektrických motokár a možná by se mi to mohlo přestat sekat. Tak, ale to bych moc nepředpovídal. Takže, na online operace seru, tady na to taky seru a tady. Takže zkusíme. Dokončujete první výzvu elektrických motokár. Z 1300 metrů, tak to by šlo, akorát, že tady ty vlaky, že tady není žádná. A proč se mi to kurva seká takovýmhle způsobem? Ale 1300 určitě nepoběžím. To vypadá jenom na stínu, ale takže já si jdu vzít tamhle nějakou káru. Ale, abych řekl teda o této hře něco, jako příběh. Ale příběh Watch Dogs 1, 2, no nechci srovnávat nebo říkat, že byly stejný nebo podobný, ale je to z toho důvodu, že si jedničku nepamatuju vůbec, ale to nevadí. Zkrátka a dobře, ve vládě příběh je o to, no prdele, ty jsi kreten, nebo já jsem měl, no jo vole, tak jsem, pardon. Ve vládě je banda kreténů, chtějí ovládnout svět, respektive získávat data lidí. Je to v podstatě jako ve skutečnosti, takže hraješ za hackerskou společnost nebo skupinu, která se rozhodla postavit se systému a rozdrtit nadvládu těch parchantů. Za mě bylo to jako příběhově si myslím, hele, tak jako ne, že bych všechno úplně četl do detailů a dopodrobná, protože třeba například jsem řídil a byl tam nějaký rozhovor a já jsem jako nevnímal, protože jsem se musel soustředit na řízení a tady, do prdele, sorry kámo, protože jsem se musel soustředit, do prdele, fix ty vole, no, tak to by nebylo úplně příjemný, no nevadí, zkrátka, příběhově myslím si, že jako celkem, do prdele, kam jsem to, jo, dobrý. No, to je jedno. Příběhově si myslím takový jako, co bys mohl očekávat od tohohle. Aha. Co bys mohl očekávat od takovýhle hry. Prostě hraje z hackera. Co se týče ale herně. Nebo takhle. Příběhově myslím si, že celkem fajn. A já jsem se bavil, bylo to fajn. A tak jako neurazí, no. Příběh neurazí, někoho třeba natchne. Já jsem byl. I'm just going to give up. What's wrong? I'm a student at Oakland Advanced Tech. We entered Noodle's e-card challenge and we just keep losing. We can't seem to beat the fancy schools, especially Stanford. They're backed by big companies with all kinds of tech. We're just Oakland. It's hopeless. Hey, Oakland's got energy and grit. Oakland can get it done, man. I'm from Oakland. I like the way you think. You want to be our driver? Okay, proč ne? Somebody has to. Count me in. My name's Marcus. Good to meet you, Marcus. I'm Taylor. Good luck on the first race. Super. Takže uvidíme závodní hry. Jo, to je moje. Řízení, to je ještě víc moje. Takže, jak jsem řekl, příběh byl takovej. Jako, ne, že bych jako si fakt zapamatoval, prostě, že by mě zasáhl ten příběh nějak silně, ale neurazí. Příběh neurazí, takhle bych to asi ukončil. Co se týče herně, já, nebo respektive měl jsem takovej pocit při tom hraní, že je to spíš pro... Že je to spíš jako dělaný na stealth. A ne jako tím, že stealth je optional. Podle mě by stealth měl být vždycky optional.
neměla by to být ta hlavní... Hlavní... Cože, kolika tady musíš dojet? Jo, ze tří, jeden ze tří. Jo, že by to... Nemělo by to být jako, nebo mělo by to být vždycky optional, protože jako to, co se tam dělo, ty vole, vypadni kreténe. To, co se tam jako některých misích dělo, bylo to utrpení, možná i pro diváky, ale myslím si, že víc pro mě. A zkrátka a dobře, jako měl jsem, hele jo, co se týče třeba jako toho herního využití všeho, všech, ty vole, mám nějaký nitro, nebo nemám, do prdele. No, to je jedno. Co se týče... Kurva. Co se týče hry jako takový, herní mechaniky, tak já jsem... Ty vole, to nejde, vole. Já jsem třeba nevyužil strašně moc z těch... Až potom při pěřáb, tak respektive začal jsem to řešit, když jsem nemohl udělat tu misi pro FBI, nebo respektive když jsem se nemohl dostat do té základny FBI, začal jsem řešit vylepšení, ale jako tam nebylo vylepšení, který by ti nějakým způsobem jako pomohlo, nebo dalo... To nešlo, vole. To fakt nešlo, ty vole. No nic, tak to zkusíme znova. Možná, jestli to teda půjde. Look, if you get yourself a decent battery, it would help a lot getting off the block. Yeah, makes sense. I'll see if I can find you one. Aha. Super, pokračovat. Takže sehnat nějakou baterku. No nic, tohle si necháme na jindy. Zkrátka herně, některými se, počkat. Jsem fakt jako nezvla... Co? Jo, tady. No nic, jdem jí získat. Do prčic a jako... Já tam nejdu pěšky, vole. Mám někde káru nějakou. Oni mi vzali... Nevzali. Nebo vzali. Tohle není moje. To není... Jo, je to ta, co... Herně jako stealth, ty vole, prostě tady v té hře byl fakt jako nutnej. A já jsem to nikdy nezvládl. Takže... herně... No... Občas to skončilo... hodně špatně a já, nebo respektive takhle, ono asi ve skutečnosti hackerská tady skupina, společnost, nebo ne společnost, skupina, která se snaží nějakým způsobem, ježišmarja, abyste se neposrali, získat nebo respektive usvědčit, nevím, jestli je to správný slovo, ale... Jdu do hajzlu, ty jsi takovej dement. Vem to ty vole, vezmeš to, ty seš píčo. Ach jo, to je kokot. Jo, tady jsou obrněný kreténi, no super, ty vole. Mise neúspěšná. Jak říkám, prostě ta mise, kdy jsem... We're all set, I got the battery. You're kidding. Bring it on by. Maybe it'll do some good. Super, mám baterii. Paráda. Cože? Já jsem jí sebral. Super. Počkat, tak kde zase? Proč jsem, ty vole? Já se posadu, ty vole. No nic. Zkusíme to ještě takhle. Zkusíme vyhrát závod a uvidíme. Takže.
Dál už asi tohle jenom fakt jako takový jenom na na ten epilog. Takže ještě jednou. Stealth by měl být vždycky, vždycky optional. Nikdy ne, prostě jediná šance. Takhle, jako mně se jako jediná šance jsem to nikdy neměl, jo, protože jsem prostě stejně občas tam nějakým způsobem sejmul všechny, který prostě po mně šli, nebo většinu. Ale myslím si, že to mělo být stealthem, jo? Takže, kde jsem? Ty pičo, takovou dálku ještě, tak to na to seru. Takže za mě, myslím si, že zkrátka tohle nebylo úplně pro mě, ale nakonec jsem to zvládl nějak. Zkrátka ne vždycky asi jsem to zvládl tak, jak by se to zvládnout mělo, protože, co si myslím, tak takováhle skupina by se měla starat jenom o to, aby nějakým způsobem odhalila pravdu, a ne o to, respektive nemělo by se dít to, že tam postřílím, já nevím, kolik agentů FBI, kolik agentů nebo vojáků, kolik těch z ochranky různých společností. Myslím si, že by to takhle být nemělo, ale hold, prostě ta možnost rozstřílet všechno, co se hejbe, tam je. Vzhledem k tomu, že jsem jinou možnost neměl, tak jsem hold občas musel sáhnout ke střelbě. Občas, myslím, skoro vždycky. Tak. To si myslím, že jako jediný, co mě tam hodně vadilo. Druhá věc, jak říkám, třeba najít nějaké možnosti, kudy se kam dostat, protože ne vždycky to bylo úplně jasný, ne vždycky jsem jako věděl, co dělat, kudy dělat, nebo kudy, jak, proč a tak dále. Do prdele, kde jsi, jak se tam dostat, ty vole. A děláte si ze mě, kurva, prdel. Jo, tamhle jsou schody, vole, se poseru. No, zkrátka, ne vždycky jsem to zvládl úplně optimálně, ale ohněj, babo. Ale nakonec jsem to teda dokončil, i když, jak říkám, asi ne tak, jak by to dokončený, respektive tak, jak by my se měli být splněný. Ani mně se to moc nelíbilo. Jasný, zkusíme to. Here we go. Poslední pokus, nebo poslední závod. Takže, co k tomu dodat? Nejsem asi úplně stealth typ, což jste asi využili. Ještě jedna věc, vlastně hledat tu možnost, já nevím, s těma autíčkama, možná, že z té 3D tiskárny jsem mohl vytisknout víc než jenom dron a autíčko. Mohl jsem ty autíčka využít mnohem líp, třeba, jo, například. Mohl jsem to využít mnohem líp, mohl jsem využívat ten dron mnohem líp, jo, prostě zkrátka jednoduše, nevyužil jsem ten potenciál té hry tak, jak by asi využitej bejt měl. Tyve, co to? No tak to jdi do prdele, Hej, to si děláte, vole, ze mě prdel, vole. No, to je jedno. Jo, takže asi tak. Co se týče... Ne, sorry na to, vole. Co se týče dalších vlastně aspektů, tak asi... Ty vole. Co se týče dalších aspektů hry, já už jako k tomu asi co říct nemám. Takže jenom teďko nějaký plány do budoucna. První určitě, co bych chtěl, tak samozřejmě pokračovat v tom, co mám, a určitě možná... Uhni, pičo. A určitě možná nějaký nový hry přijdou, ale zatím to necháme tak, jak to je, nic novýho přidávat zatím nebudu, ale to se může změnit, protože já v podstatě nikdy nevím, co zahraju nebo nezahraju. Takže
to je asi všechno, já dojedu teda poslední kolo, který dojedu sice na lepším místě než poslední závod, nejspíš, pokud se to neposere, ale myslím si, že tohle nemůžu vyhrát, protože ty vole, hej, proč mi nedali, proč jste nedali tam ten závod do prdele, vole? Ne, tak nic, vole, tak nic, třetí, ale pořád to nestačí. Tak jo, díky moc za všechno, díky, že jste byli s touhletou sérií a u nějaký... Actually, if we could jack up the car's processor, we could improve its performance. Let me go see if I can find you a velocity check. Asi nemám zájem, kámo. Díky moc za všechno, mějte se a u nějaký další hry zase servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek. Zkusíme ještě s tím čipem. This is for all the marbles, Marcus. Let me add them. It's a one-shot deal. You've got one chance to bring down the big boys once and for all. Here goes. Super. Protože podle toho telefonu už jsem byl ve dvou třetinách, takže si myslím, že tohle je stejně, jak řekl, poslední šance. Pokud nevyhraju, nevyhraju, je to ztracený. Pokud vyhraju, mohl bych dokončit tuhle tu misi, ale uvidíme. Uvidíme. Tak. Co se směješ, ty blbečku? Jsi někoho nezískal, ty blázne. Oh, ho, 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 ho. Ohni, kreténe. Hleme se, ty vole. Uhni, ty blbečku! Kudově, já se z vás pobleju. Já se z vás fakt pobleju, ty vole. To jsou fakt čuk. No tak to mě poser, ty vole. Tak to mě po... do prdele. Mohl jsem to dokázat, ty vole. Máme tam, ty vole. Hej, tak to jste úplně... No nic, no. To nebyla moje chyba. Stejně jako žádná... Uhni. Debile, vole, uhni. Uhni, piču si. Ty vole, kde je ten první, vole? Hej, to není možný. Ale já jsem pátý, ne čtvrtý. Aha, já jsem čtvrtý, tak ten jeden úplně odpad asi. Ty vole, tady to bude průser, ty vole. Já se pobleju, vole. Super. Já skončím úplně poslední, ty vole. Uhněte, kreténi vyjebaný, děkuju. Můžete uhnout, dementi, ty vole, uhni! Teď mě... Ty pičo, já se pobleju, vole. To je horší než závod, no, no, nic není horší než závod v Mafii. Uhni, piču si, ty kreténe vyjebaný. Já se posadu. Ty jsi takovej čuk! Mrdat. Super. Takže to zase nevyšlo. Vy jste kreténi. No nic? Good try, my man. Tough luck is all. Sorry, Taylor, I gave it my best shot. That's all anybody can ask. You competed well. It's been a pleasure racing with you. So long, Taylor. OK, tak nic. Ne, sadu na to. Díky moc za všechno, ještě jednou. Díky moc, že jste se mnou byli celou tuhle sérii. Díky moc, že jste se mnou přetrpěli všechny ty posraný, skurvený a zasraný mise. A zase někdy servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.